Zdarec. Takže dneska si budeme dělat takovou variaci uzených sýrů a budeme zkoušet, který z nich bude lepší po vyuzení a kterému to naopak uškodí. Budu používat sýry a to takovéto. Mám tady Aydam 30, 48 Goudu, mám tady kus Nivy, jeden hermelín, jeden standardní romadur bez žádného dochucování, ten obyčejný, a dva růžky ve tvaru tyčinek. Potom budu používat grilovací tásky, které půjdu do udírny, protože to nebudu dávat žádné punčí do ničeho. Budeme to udít studeným kůřem, jenom na ochucení. Některé sýry bude nutné si překrájat a budou to Aydam a Gouda. Se zbytkem nebudem dělat vůbec nic, takže ten zbytek já si jenom vemu a hodím si na ty grilovací tácky, takže tam si hodím hermelín. Tady si dám takto romadur a ty tvarůžky. Zbytek už potom budem překrájat, teda ještě nivu, tu taky ještě nebudu krájat, aby se mohla drolit. Jo, na kraju si tam naskládám, ne na kraju, naskládám si tam ty tvarůžky. Dám si jich trošičku blíž, zbytečně mám daleko od sebe. Budem hodit studený kůř, venku je 30 stupňů, takže nebudem vůbec přitápět, jenom prostě tam pustíme studený kůř. Protože já ty síly nechci rozpustit, jo, nechci je rozpustit, chci jenom ovoňat. No, když se na tu nivu dívám, tak ještě udělám z ní tři takové menší. Jo, snad se nám moc nerozpadne. Mám ho v teple, takže není moc vychlazená. Tak dáme sem kousek. Otočíme, se nám to rozpadá. Takže tady dáme ještě kousek. A poslední kousek dáme sem. Tu máme jeden tácek plný, ten si oddělám, podám si druhý. A na něho si budeme se tady utřu prkénko a budeme si na něho krájat ten Aydam a tu Goudu. Nejdřív tomu třeba tu Goudu a budu dělat takové špalíčky z toho. Z toho to udělám asi tak, kolik? Tři špalíčky z toho udělám, jo? Tak. A tak. A zase se to naskládám na ten tácek. Tak, ať vím, které je Gouda, které je Aydam. Ono to trochu dopozná, tak Gouda je měkčí, je výstupku tučná. A zase Aydam taky, jo? Tři špalíčky uděláme. Skládám si zase takto. Jo, to je celé. Příprava nějak složitá, máme to nachystané. Do udírny s ním půjdeme, řekneme si, na jak dlouho to necháme, zavřeme, potom možná zkontrolujeme ještě a ukážeme si výsledek, ale budeme to ochutnávat až po vychladnutí úplném, jo, do ledničky, protože ten hermelín například, když tam je třeba 30 stupňů venku, mohl by nám vytékat, to nechceme, jo. Tak, máme to v udírně, obojí dvojí, jak jsem říkal, nějakých 30 stupňů, studeným jenom zakouřujeme, mám tam štěpku, směs buk a olša, necháme to 4 hodinky, když se bude zdat málo, zkontrolujeme si, a když tak ještě zahodíme víc, jo? Takže já tady mám už sýry vychlazené, udělal jsem je, jak jsem říkal, na těch 30 stupňů, 4 hodinky, to bohatě stačí, vidíte, že barva je pěkná a my si teď zkusíme ji ochutnat, teda co nám z toho vzniklo. Začneme klasiku, mám tady Goudu, to udí každý. Ochutnáme to. Naprosto obyčejný, dobrý, uzený sýr. V tom bych neviděl nic zvláštního. Aydam, to bude asi obdobné. Vidím, jak to je prouzené, jo? Jde to vidět. Tak já to nabudu hodat poplátka, protože budu přesírovaný. Aydam je tuší, jinak uzená chuť stejná, porovná u Goudy. Je tuší, protože má jenom 30% tuku v sušině, takže není tak měkký. Další tomu třeba tu nivu, zkusíme si nivu, kousek. To nám teda docela vyschla tím uzením nebo tím zakuřováním. Uzená niva, taková netradiční chuť, ale není to nic špatného, věřím, že to asi nedělám naposledy. To je takové zajímavé. Teď zkusím hermelín, ten je takový jenom lehce zauzený, přes tu šlupku nám tomu šlupku, přes tu plísy nám to moc neprojde, ale co tam bude.
Hemelin zatím chutná nejmíň uzeně, jo, nejmíň, tam to prolezlo nejmíň. Podíváme se teďkom teda na té romadu ještě, a to jsou zvědaví. Romadu je dobrý, lahodný, není taky nějak extra vyuzený, ale hlavně co mi připadne, ztratil takovou tu svou smradlavost. Že romadur smrdí, jako mě to voní, ale říká, že to je smradlavý sýr. Tak není tak výrazně, když je čerstvý, jo? Nevím, jestli ty vyvětrání nebo něco. Tak zbývá nám varůšky, na to jsou teda taky zvědavý, protože já jsem milovník varůšků. Ty vypadají, že jsou trošku víc prouzené. No, tvarůšky. To jsem musel na deště. Dneska za mě tvarůšky uzené, to je z těchto sírů favorit. Ty jsou nejlepší. Jo, ty mě chutnou nejvíc. Jo. Takže, Aidan Gouda, klasika, hermelín, ten moc té uzené chudí nepochytil. Romadur taky nic moc jako nepochytil, ale ztratil ten takový ten zápach. Špatný není. Niva taky není špatná, ale na prostý vítě jsou tvarůšky, ty jsou prostě uzené nejlepší z těch sírů, co tady mám. Věřím, že by nebylo vůbec špatné zkombinovat goudu s tvarůškama na kostečky a buď do uditelného střeva nebo do pančochy. To by nemuselo být vůbec špatné. Takže já doufám, že vám toto něco přineslo, že třeba něco z toho vyzkoušáte. Hlavně toto, to je mazec. A já vám přeju dobrou chuť a uvidíme se příště.